Když vidím tyto kříže, tak si představuji, jak na Turzovce vždycky v době totality se objevovaly plno obrázků, které tam dávali lidé z úcty k paní Marii. A vždycky jednou za měsíc tam přijela milice, měli takové cvičení a všechny ty obrázky strhli a zničili. Ale za týden se tam objevovaly další obrázky a každý měsíc musela přijíždět milice a musela ty kříže ničit. Ten kříž je nezničitelný, jako Solženicyn říkal, ikony jsou nezničitelné například. Ne? A je to opravdu dílo Boží, že člověk musí vědět, že když nese kříž, tak jde správným směrem. Ne? Teď tady stojím na tomto místě a prší a já se neměl deštník a nějaká žena mě dala vlastní deštník, abych nezmokl. Takže to je takový krásný příklad toho, jakým způsobem má člověk druhému pomáhat a jak ten kříž je vlastně znamením našeho vítězství na smrti. Takže děkuji za to, že tady na tomto místě můžu být a mohu myslet taky na všechny lidi, kteří tady v Litvě zahynuli za hrozných utrpení, protože plno lidí tady bylo odvlečeno do koncentráku, do gulaku, kam bych taky rád někdy přišel, abych se poklonil těm lidem, kteří nám vyprosili novou naději, protože komunismus se ztratil a my můžeme jako svobodní děkovat za to, že můžeme vyznávat svou náboženskou víru.